Stačí, já jsem to taky měl takové. Mám tam zrobit důležitý? Na to? No jo, jo. Já se to když tak přivážu na ten... Sashimi! Ne, to jsou barvy, co? Nádherné. To jsou krásné rybičky. Počkej, kuler. Mě bez nesečí. No, dám je. Dneska vyvar. Motherfucker. Tady máme motherfucker. Co s tím měl točit? Takovou dičku? To je na ten maličky? Jo. Tady bude souboj titánů. Skoro. Urval jo. Ha ha ha.
Dobré, ne? Tady toho bazneka si nám ne, dáme tam tady toho bazneka. Ne, lepé. Ale ten zase nemůže dávat zbyt. No, vyskúšáme, jestli dneska vyskúšení chvíli bude. Ona bude přidol, víš? Je tam? To by mělo být, ne? Taková kobě, pánové. Je to jedle? Máme to stáhnout tady ty vindky? Tam stáhni mi to, co? Tuhle? To natočím. Jo, jo, jen si to vychutnávaj. To tady sklidíme. Opa, kurva, sorry. Když se tam starý o to, jo, tohle. To vystihni potom vidět. Jaj! Haček? Ale uvidíme, co to bude, jako. Co je to? Co to je někde? Wow! Ty pičo! Ty pičo! Bakana. Co to je? Pod žábra pěkně, no. Pojď rychle. Krása. Uděláš fotku, Petě, rychle? S čím? Neporadíš? Nemáš to? Já mám tam. Já ti můžu zrovna na foťák, tak zrovna telefon, no. Držíš to, jo? No ty, ty? Michal má lepší foťák, no? Ještě. Jo, to jsou zuby. Jo, jo. Tak to tam dělej. Já už to prořezávakuj, že? Už to musím. Jo, jo. Spust to dolů, mám si foťák. Dobrý. Co to je tady vůbec? Barracuda. Co budeme tady hádat, no? Máček, jo. To je ryba, ty ne? Tak mi ještě bude další. Mám i kleště, ale plechová tlama. Máš, když tak chyť prda, to je jen se mrzklá, vole. Teď ji nechci dolů, ale, můžu to, kam? Ale už prdí vzduch, tak je to dobré. Ty vole, viděl jsem tím. Kouže, no, to je všechno. Love.
vydržel všecko. Všecko, ten uzel je bomba, no. A dělej se jenom taky kousíček líder. No. Kolik to je, 20 centiáků. To máš to samé, vole, to vidět. No. Zmrdí. Teď tady, tady plaval krásně. Do půlky, on trvá. Máš to? Ty udělá ty rýhy. Barracuda. Barracuda tu byla? Že si nezabil. Jo, jo, barracuda. Hejzlo. Tu je, tady je. To nikdo nechytá, víš, tak on čeká, až tam hodím tu. Ten už je větší docela. Jakubův. Z toho už bude nějaký řízek. Vždycky ještě najít ty magory, které to budou čistit. Já si všiho, že? Co já vám budou určitě? Myslím, že tam ještě něco je. Várku. Jo. Je to tady, va. A je to red grouper malinký, va. Ale už je větší, ale. No. Větší, jo, než ten předtím. Jop, jo. Ten už možná bude mít. Změřno. Možná, možná, možná. To se samo vyplo, nebo? Ne, to se jenom zhaslo. Ono to nahrává. 22? Jo. 22. No, to nemá. No, 19. 18 ani ne. Nic. To je šubičku.
byl hned ke dnu, vole, ten grouper. Pracuje dneska. Pesa. Jeloutej, jak se přepej. Holčeči. Je červené, no. Je, další, já pak si vezmu nejmenší prvnou. Stejně to je ten malý, co jsme už myslili. Na tu rybku. Můžu měřit? 16, a kolik jsme říkali, že mám měřit? 22. Ne, 15, ne, tady dneska. Jo, to není rec, jo? Tak ten jo, ten je dobrý. Dostal jsem křižový štár. Na nejmenší průb, chápete to? Ty půjdeš! Říkej, že ne. Tak, tady do toho saltwater brine. Grupr, jak si děl, na červí. Co většího? Vejho, bude ti to grouper. Red? To je red, že? Red. To je malé, že? Jo, to malé. Kurva. To je pěkný. Ale... Ty vole. Vypadá konečně Kýpra, no. A nebo možná má jenom povolenou brzdu a... Tahá, vole. Jo, ona bude dobrá, už nevím. Dobrá, vole. Vypadá druhý dobře. To je Michal a říkám nemu, kde. Kde dělej, vole. Hoďte ho někdo přes palubu. Ty vole, to je keeper. Tak, to je ono, jo. Ty vole, ale on je seknutý od něčeho. Dívej, jaký má kat. Něco ho seklo, no nebo ho vytáhl z díry nějaké možná. Konečně něco. Čo, skoro spadl. Změř si ho. Quickly. Ne. On už má v sobě nějaký haček, vole. Fakt? Ukaž. No, už někdo už ho zase kl přede mnou. Aha. Dva haky. Nejde tvoji, ty to urval, ne? Ten hajtěk. Ty vole, já jsem urval hák. Měl jsi bílej, vole? No jo, kurva. To je pičo můj hák, vole. Co mi picháš do ryby, vole? Ty vole, co mi kradeš ryby, vole?
Tak to musíme dohálit jak chci, ale chci. Jo? Tak valí oči úplně. No, změří, bo... Změří a pak si hrej, jde do kůry. Kolik? 20. Pičo to. Kolik mám mít minimálně? 22. Lol. No, oni jsou tu. 21, ne? 20. No, no, 21. To je v piči, vole. No, pouštěj, pouštěj. Ale pěkný grouper, no. Pěkný. Aspoň máš tvůj háček zpátky, no. Fakt pěkný, no, ten háček mi vrať. Cože? Ty vole, já nevím, jestli on to rozchodí, ale... A on to nerozchodí, on má, dívej se, jaký má kat, vole, všecko to. Tak nejde, to je bany, no. Delfini si ho dají. Děkuji. Je to on, no. Ukáž ho. No, tu krabinku. Kde se ho chytá tu? No, za toho mám. Jeden pro něj. Kurva. Jo, a už ho má. Ty čuráku! Kurva, to říct mě, on rychle. Hejzle jeden. Jenom hlavu, ty vole, vytáhnu. No. Ne, pustil ho. Pustil ho. Ale já zabil ho, no asi. Vypadá mrtvý. Vypadá mrtvý. Tady to je to? Ne, ale nebude Red? Žít. Tady to? Red grouper, no. Ty čuráku! Ty vole, jeden grouper, druhý grouper. Já nic, vole. Tyjo, tam byla teď nějaká ostrá ploutev, to nevypadalo jak delfín. Nevypadalo? Ne, no. Viděl jsi to? Tu ostrou ploutev? Aha. A to je delfín, on má tuto ostrou ploutev. Zase měl záběr? Jo, velký. Já přímo kdy vytáhnu kameru. No. Tady mám, vole, pohřebiště. Si jede pro něj. Ne. Ty hlavy jsou opatrní. No jo, já se rychle pustí, já nechci vraždit jak vy. A. Koukej. Jo. A, už ho bere. Nice. Když jsem chvíli, tak to musí dělat kolečko kolem, ne? A co máš? Chci být, že to zase Red Grouper. Ten je malý, no. Třeba rychle pouště, bo oni chcípají. Co se tam mají chcí? Se divím, že berou ty oni, že jsou tady ty delfíni. To jsou salámy, ty jak kde? Tohle Michal, ty jsi vrchní vrah, vole, tak to není možný. Tak vole, co? Break off.
snad. Bude, ne? Ty jo? Konečně, jo. Nebo už jsem tak ze slab. Starý, hluchý slab. Já už tež, vole, to tahám. To tahám někoho jiného. No, já doufám, že ne. Zabere, jo. Už vidím barvu. Vole, mě tahaš, ale grouper bude asi možná... No, no, nevím, nevím. Nevíš? Nevím, nevím. Nevím, nevím. Nejdřív se třeba odmotat. No. On bych tam patří, no? Nám se dokázal, že... Podíváme se na teba, ale stejně si nemyslím. Ale kde je ten hadr? Hadr. Co tě tady? Co? Bude ten už bude fucking keeper. Jo? Barely, pánové, ale fucking keeping. Keeping that motherfucker. Jako quarter inch ještě by potřeboval. Je tam. Jeden je tam. První keeper. Jeden je tam. Tady grouper, tady grouper. Ona má patnáct. Nebo 15? 16 má. Poploutev. Jo, 16. To je 16. 16 to je, no. Dobré. Takže to brát? Jo. Až to tam rozkýš. Jo, to jo, pěkně, no. Je to žluto? Jo. Kolik můžeme brát? Jich je, myslím, 10 na člověka, no tak nějak. Je to asi myslím, jistě, ale jich je to bylo, no. Don't do that, I'll ride, come on, hold the line. Don't do that, I'll ride, come on, hold the line.
vedení. Stuhlý jak svině. Je ta úžasná obloha vzadu, to je cool. Odraz. Odraz těch tvojich pičovinách.